Takže čau, já vás vítám u nového videa Revolve a dneska je to ze hry Draken Song Online. Už jsem předtím Draken točil, ale chtěl bych ho začít točit od znova. A hlavně víceméně od začátku, až na tutoriál a nějaké ty 2 úkoly asi, zhruba. Takže se do toho asi vrhneme, teď potřebuju... Aha, já musím koupit rubín, proto jsem dostal těch 79 temných mincí. Tak jo, tak jdu na to. A dostanu nějakou cestovatelskou nebo bednu pro dobrodruha, což si myslím, že se na začátek hodí. Nevím, co s ní dostanu, snad. Já to si prdal. Dobře, tak se... Počkej, kde je ten kokot? Snad je to hned tady tenhle. Jo, je. Ne. Já ho sakra musím koupit. Ježíš, dobře, tak trošku to urychlíme. Já se portnu přes shooter. A půjdeme si podívat do King Zealu. Nebo nějak tam, no to je fuk. Musíme jít koupit surový rubín. Jelikož nemám žádný posraný jezdecký zvíře. Ale to by se mohlo rychle změnit. Něco bych mohl zkusit. Dobře, takže nic, nevadí. Chtěl jsem si aktivovat bonusák, ale nemůžu ho nikde najít. Takže jdeme koupit ten rubín. A on je dokonce i ve slevě, takže jsme ještě ušetřili. A vrátíme se k tam tomu chlápkovi. Dobře, jdeme mu dát ten jeho posraný rubín. A teď jsme dostali tu bednu, kterou si budeme moct otevřít až v 10. levelu. Fajn. Takže myslím si, že v tomhle videu to asi ještě nebude. OK, takže jdeme ještě zabít 14 monster a máme další úkol. Takže, jo. Tak jo, už jenom 3 monstra a mám úkol. Je, tady jich zrovna máme 5. Pojď sem. Super, úkol hotov. Tak, portneme se a jdeme odevzdat úkol. Tak jo, jdeme odevzdat a dostaneme... Co to bylo? On se sám odevzdal. Já jsem asi klikl na dotykovou plochu notebooku. Nevadí. Jdem se portnout přes kámen tady k tomu dalšímu portálu do města. A jdeme pro další úkol a dostaneme za chviličku, nebo možná už teď úkol, že musíme zajít do hrobky a tam zabít toho vara. No prostě toho bosece nakonec. Na konci, ježíš. Ale teď jsme dostali podle mě nejhorší úkol, co jsme mohli dostat. Takže tenhle úkol jsem vždycky dělal tak půl hodiny. Ale půjde to rychle pravděpodobně. Super. Takhle rychle mi v životě nešel. Zdá se mi, že jich je tu i trošku víc, nebo nikdo nedělá začáteční úkoly. Což se v tuhle chvíli vyplatí. Modrá věc. Ukažte mi. Zranění a zbroj. To se hodí. To se vyplatí. Ale od 8. Jasně. Ok, nevadí. Jdeme odevzdat úkol. Tak. 10 temných. Super. Takže teď máme zajít do té malé hrobky a zabít toho kapitána. Takže tam jdeme. A proklíme se pěkně k němu. Tak. Dojdeme tam. A jdeme teda se probít až k němu. Počkat. Ale tady kdysi byl taky úkol. Jo. 2 úkoly, to se hodí. A denní bonus. Nebudu si ji skládat.
Tak, tohle si vemu, tohle ještě nemám. Tak, a jdem na to. Bude to zase na půl hodiny, ale já to zvládnu. Teď uvažuji, že bych si vzal tu dvojhandu, ale nebudu to riskovat, bo bych to fakt ještě chcípal. Je jich tu šíleně hodně. Tak, ještě, že máme aspoň ten brutální obloukový úder. Jo, přesně tak. Říkám to dobře. Tak, damage máme sice pořád na hovno, ale to se snad spraví. Do příštího videa se pokusím nazbírat nějaký ty neobyčejky a legendy na kvečkách, pokud to teda doexpím, pokud se mi bude chtít. Jinak samozřejmě bych chtěl i udělat co nejdřív 15, protože teď je Dragan a chtěl bych si zajít Dragana i na této postavě. Snad něco málo padne, samozřejmě se nedodělám, to je jasný. Takže aspoň něco. Esence, koně ji můžeme použít, vlastně ne. Koně si ji můžeme vzít, to je úplně jedno. Ze zelenou budeme dávat aspoň něco větší damage, přece jenom že damage je úplně nulová. Takže už je to úplně jedno, teď jsem to hodil úplně mega dementně. Tak jo, jdem do něj. To jsem čekal. Přece jenom neubírá zase tak málo. Ubírá celkem dost. Ale my ho sundáme. Jo. Přesně tohle na něm nemám rád. Tak. Asi úplně toho moc nevydržím. Super. Přesně tohle jsem od něj chtěl. Už zdechni. Bude to asi ještě na dlouho. Jupi. Konečně. Tak, to se bude hodit, to se určitě bude hodit. Ano. Super. Něco lepšího. Mám 7 paklíčů. Otevřem si jednu modrou bednu. Je to úplně mega nevýhodný. Tak, něco napadalo. Snad se to bude hodit. Životy. Super. OK, jdem odevzat quest. Tak, konečně. Promluv si s tím. Tak, jdem ještě si pohnat s oltářema. No, já si nechám určitě ty procentuální hapka, ty se budou hodit. Sice na tak malém levelu mi to bude asi nebo spíš ne na tak malém levelu, ale spíš s mýma hapkama to bude úplně k ničemu, ale přece jenom nám to přidá kolik, že to? No, moc ne, ale aspoň něco. Určitě se ty hapka budou hodit. Ale snad nám padne dobrý procentuální brnko, který by se hodilo. Ať aspoň nějakou tu damage máme. Tak. Půjdeme to odevzdat. Jinak toto video asi nebude zas tak dlouhý, protože přece jenom je to první a chtěl bych... Nechtěl bych toho dělat tolik, ať je toho víc na příští video. Nebo spíš, ať to můžu dělat i mimo kameru, protože úkoly, ty začáteční hlavně, protože ten není co dělat, nejsou tak zábavný. Nebo aspoň pro mě nejsou zábavný. Tak, fajn. Splnili jsme to a... No nevím. No, to je jedno. Hodím si to třeba teď do hápek. A jdem si pojít do toho Inkzílu. To je úplně fuk. Tak jsme tu.
Tak, super. A kapitola 2. Stín temné magie. Fajn. A teď se půjdeme podívat do Hangastovy kaverny. Snad se to tak jmenuje. Ale jo, určitě ano. Tak, a už máme dokonce bojový skok. Tak, zajdeme si pro úkol. Teď si vezmeme ještě ten druhý. Hele, nemáme další. Tak si ho vezmeme. A ještě jeden. Tak, a jdeme tam. Hangastova kaverna. Teď to bude... No, nebude to hard. Prostě to bude v pohodě. Až na ty čarodejnice, ty mě serou furt. Ty jsem snad v životě nikdy neměl rád. Počkat, něco jsem si chtěl vzít. Nic. A už bychom mohli udělat tu 10, abych si mohl vzít. Nebo spíš otevřít tu bednu, že jo? Už mě zajímá, co by mi s ní... nebo spíš co mi s ní padne. Tak, odolky už si brát nebudu. Účinnost blokování si vemu. To si určitě vemu, protože šedej opasek mi nic nedává. To si nechám. To si určitě nechám. To můžu vyhodit. A tohle taky můžu vyhodit zatím. To si nechám. Můžeme jít dál. Tak, hop, hop. Tak, tahle esence, kterou se ještě vzít nemůžeme samozřejmě. Tak. Jinak, už jsem si koupil mikrofon a nemůžu ho najít. Takže snad do příštího videa ho najdu. Nebo si koupím novej, ještě nevím. Ale byl bych rád, kdybych ho našel. Tak, vezmeme si toto. Tak, tady je první miniboss. Takže ho půjdeme zabít. Tak, pojď. Zajímavý, většinu raným blokuju. Zase neberu většinu jako všechno. Tak jo, a já si myslím, že asi tyto úkoly doděláme a už to ukončím. Protože jak jsem říkal, nechci to dělat zase tak dlouhý. A bednu si pravděpodobně otevřeme až zítra. Nebo spíš u dalšího videa. A nebo dodělám úkol do expim to a otevřu to ještě. Nevím, uvidí se. Ale pravděpodobně bych to tak mohl ještě udělat. Tak já už tím jiným bosse nepůjdu. Ať je to rychlejší. A nebo to spíš budu asi stříhat u nich. A nebo ne, já je natočím. To je úplně jedno. Tak fajn, padla modrá helma a prsten. Prsten se bude určitě hodit. Neutíkej mi. Tak, teď si skočíme tamhle. A jdem pro ten úkol. Tak. Nebo spíš jdem pro ty věci do úkolu. Takhle.
Ale tolik jich pěkně ubírá. A hlavně ty čarodějnice tam. Wow. Sakra, ale ti ubíraj. Celkem slušně. Co si budem povídat? Tak jo, já to tu teda vykylím a uvidíme se u odevzdávání úkolu. Takže jo, tedy jdu odevzdat úkol a teď jsem zjistil, že jeden úkol nemám odevzdaný, takže mi to dalo asi nějaké 3 bary, 2 možná. Nejsem si teď přesně jistý. Takže level up hotovej. Tak, fajn. Super. Super a tedy jde mi otevřít. Cože? Co jsem z toho dostal? Wow. Aha, to je dobrý. Takže abych měl každým 5. levelem dostat nějakou odměnu a čím větší level budu, tím lepší odměna bude. Tak to je pěkný. To si myslím, že se vyplatí. Tak jo, ještě si vezmeme ten štít. A u dnešního videa to bude asi vše. Škoda, kritické zranění. Já se s váma loučím a tedy u dalšího videa. Ahoj.